U příležitosti oslav 70. výročí ukončení druhé světové války a státního svátku vzniku samostatného Československa uspořádalo Severočeské divadlo v Ústí nad Labem slavnostní koncert. V jeho rámci si široká veřejnost mohla připomenout ty nejznámější a nejslavnější české a slovenské melodie. Na programu totiž byla především díla Bedřicha Smetany, Antonína Dvořáka a Eugena Suchoně. Ten koncert vznikl na podnět kraje, Ústeckého kraje, a myslím si, že to byl prima nápad. Samozřejmě ta dramaturgie byla na mě a nebylo tak lehké tento program vystavět, ale samozřejmě dal jsem si takový úkol, aby opravdu byl národní. A když řeknu národní, aby to korespondovalo nejenom s výročím, 15. výročím kraje, ale samozřejmě i s koncem druhé světové války, 70 let máme výročí od konce války, a samozřejmě také k výročí vzniku republiky, které si vždy v tento dobu připomínáme. Takže ten program byl opravdu československý a od toho byl dán výběr skladeb a samozřejmě i výběr solistů, tak, aby jsme opravdu tu význačnost toho svátku zvýraznili. Na pódiu v průběhu večera vystoupila česká sopranistka slovenského původu Gabriela Beňačková, slovenský operní zpěvák Miroslav Dvorský a herečka Marta Vančurová, která se postarala o umělecký přednes děl Jaroslava Seiferta. Nechyběli ani trubači hradní stráže, pěvecký sbor Teplické konzervatoře a sbor a orchestr Severočeského divadla. Ještě před velkolepým koncertem proběhlo předávání cen hejtmana Ústeckého kraje za rok 2014. Tak je to ocenění většinou za celoživotní práci. Máme 5 kategorií, takže sami všichni viděli, že vlastně ve 4 kategoriích to opravdu bylo za to, co ti lidé dokázali za celý svůj život. No a pak je ta sportovní kategorie, kde je to vždy za ty úspěchy v určitém roce, takže i mostecké házenkářky, které minimálně 2-3 roky patří k evropské špičce, si to, zasloužili to ocenění, a myslím si, jako, že jak u těch 4 dlouholetých, tak u házenkářek to je ocenění na pravém místě. Cenu hejtmana Ústeckého kraje za rok 2014 si z divadla odnesl například umělecký řezbář Vladimír Cejnar a lékařka Ústecké Masarykovy nemocnice Jana Bednářová.